Tady jsou, tady. Tady. Dneska houpete? Já se musím držet uší. No. To jsou krásné. Teďko, ať se nepřevrátíte dopředu. Jo, jak si ty otočíš, ty si staneš. Když jsi princ. A my jsem princ. Teď budeš na chvilku. Ty jsi popelka? Jsem princ. Ty jsi princ? Jo. Co je Míša? Královna. Královna. A ty jsi král. Král. Vy se převrátíte dopředu, ještě uvidíme, jak uděláte kotrmelec. Tam klid. Míšo, opatrně. Kočky. Jo. Taky a teď já půjdu dopředu a teď mi budeš držet. Kočko. Počkej, já. Pozor na nožičky. Nyní budeme se střídat, jo? Teď já. Ne. Tady budeš sedět.